Pražská mincovna uvádí stříbrnou medaili Jan Žižka z Trocnova. Výtvarný námět a verzu medaile tvoří dvě kompoziční složky. Portrét husitského vojevůdce a doprovodný motiv. Žižkův portrét nemá žádnou předlohu. Je autorský a ideální. V silné paži třímá vojevůdce typický palcát. V jeho výrazu se zračí bohorovný klid a sebevědomí. Vlající korouhev a cepy odkazují na iluminaci z Jenského kodexu. Celek tak připomíná osobnost vojevůdce i samo husitské hnutí. Opis Jan Žižka z Trocnova je umístěn v horní části mincovního pole po obou stranách portrétu. Na jeho konci najdete značku Pražské mincovny. Autor díla Michal Vitanovský je podepsán při spodním okraji medaile. Prakticky celou rubovou stranu zabírá lví hlava, zobrazená zepředu. Zvíře nepředstavuje českého heraldického lva, ale nepřímo na něj odkazuje. Zároveň plastika vyjadřuje sílu a odvahu, tedy vlastnosti, které lidé lvu připisují a přenášejí je na své hrdiny. Medaile s motivem Jana Žižky razí Pražská mincovna ve stříbrném i zlatém provedení. Zlaté mají průměr 28 mm a hmotnost 15,56 gramů. Stříbrné s průměrem 37 mm váží 31,1 gramů.